Zatímco byla vedení reprezentace bez problému na Ligu mistrů uvolnilo u dvojice útočníků Roman Červenka a David Tomášek, trvalo na tom, aby přijeli už v pondělí. Podle trenéra národního týmu je pozice brankáře trochu jiná kategorie. V pohodě vůbec nebylo, ale protože jsou to hráči, kteří samozřejmě jsou zasazeni do určitého systému, tak jsme chtěli, na rozdíl od toho golmana, tak jsme chtěli prostě, aby tady byli, aby se zúčastnili, a musím říct, že mě to velice mrzí, že došlo k takovým třenicím, ke kterým došlo, bohužel, ale já jsem nevymyslel, že Liga mistrů se hraje v reprezentační přestávce. Myslím si, že to je nešťastný, a doufám, že i tím krokem, který jsme udělali, že jsme se s těma klubama, jako, že jsme nevyslyšeli ty kluby, tak doufám, že ty kluby se zasadí o to, aby už se to neopakovalo, protože to je nepříjemný jak pro mě, pro trenéra, který nominuje hráče, tak určitě pro ty manažery a trenéry, kterých je to hráč v tom klubu. Takže pokud by se ta Liga mistrů hrála mimo reprezentační přestávku, ať před nebo po, tak by k tomu vůbec nedošlo. Hokejová reprezentace se v pondělí připravovala ve sportovní hale Fortuna. Od úterý už se přesune do O2 Areny, kde ve čtvrtek nastoupí proti Finsku k prvnímu zápasu turnaje. A na domácí duel se těší i zkušený Roman Červenka. Samozřejmě nám to, v klubu nám to moc nejde, tak jsem tak nějaký potřeboval změnit prostředí, a říkám, jsem rád, že člověk za ten národák zahraje, a bude to zase něco jiného, prostě v české kabině a ta atmosféra jiná, takže jsem za to rád. No. Tak pozici bude mít úplně stejnou jako všichni hráči, prostě my to nerozdělujeme, nějak to neoddělujeme. Bude v přesilovce, bude ve hře 5-5, a pokud bude nutnost, tak bude i v oslabení. První reprezentační sraz si užívají i nováčci, útočník Liberce Jakub Rychlovský a obránce Českých Budějovic Mikuláš Hovorka. Jo, tak určitě to zahřálo, byla to taková odměna za tu práci, kterou odvádím v klubu, a byl jsem na to strašně rád, celá rodina byli rádi a budu si to snažit maximálně užít a odvíct co nejlepší práce. Kluci jsou tady super, až bych to nečekal, všichni dobře naladěný, takže ta nálada tady parádní. No, ani nějak nervózní jsem ani upřímně nebyl, kluci všetně jsou všichni super, všichni jsem se pozdravil, moc mě kluku jsem neznal, přece jenom jsem mladý a ještě jsem na reprezentaci nebyl, takže jsem se se všema seznámil, měli jsme nějaký úvodní meeting a všechno se mi líbilo, prostě jak trenéři mluví a všechno, že to je parádní za mě. Čtvrteční duel s Finy bude jediný zápas národního týmu v největší hale republiky před květnovým mistrovstvím světa. Měsíc byli hráči v klubech, byla tam taková jakoby měsíční přestávka nebo pauza, tak zase se to snažíme malinko jakoby oživit, jenom aby si to ty hráči připomněli, a samozřejmě ty hráči, kteří tady na tom prvním srazu nebyli, tak aby věděli, jakou cestou chceme jít. Vždycky, když se hraje před domácím publikem i prodaná hala, tak je to speciální, a takže, jak už jsem říkal, já se na ten zápas těším, myslím, že všichni, a po dlouhé době, já si nepamatuju, že naposled, ale prostě člověk může hrát doma a přijde se podívat, já nevím, rodina známý, tak je to speciální zápas, a víme, jaký český fanoušci jsou, takže se na to těšíme. No.